What? Jo, to je golem, ale. Žádný pixel tam nebyl, ty vole. Píčo, dobrý, no. Jo, 420 damage, leopard mi zajme. Jo, tak určitě, víš co. Já mu řekl to. Tak určitě mi dáš, vole, 1100. Nemůžeš mě přetlačit do... Kurva, nemůžeš mě přetlačit na bok, ty vole, to není možný. Jsem o... Dobrý leopard, ale report, vole, to má píčo, vole, nějaký aimbot, nebo já nevím. A ty nemáš koule. Číka, nebo prostě v šesti to prase. To jako ale je s tím kompem do piče pomalým, vymrdaným, skurveným zás. Ale to prase se spawnuje tady. Já ti dám pičo, vím to z Moonzul Installer. Naser si, ty mrdko tlustá. Naser si. Aha. Žádný Windows Moonzul Installer nebude, prdko. Já se teda bojím. Vole, žádný skurvený Windows Moonzul Installer nebude, pičo. Naser si. Jsi takový. Zapomeň, Windows 1, tupej. Zapomeň. Kurvenej Windows, vole, vymrdanej. Nenávidím desítku, totální sračka. Windows desítka je prostě sračka. Zajímavé. Windows 10 rovná se sračka. Nekvalitní systém. Jsi jako ty. Jako je to zajímavé, jak se na tom místě spawnuje to prase banány, že jo? Teď Enderman. Umřel. A teď se spamne to prase tam, že? Ty se ale vtipné. No. Víš, spamnul se tam přímo na tom místě. Má sněhuláky tyhle týpek. Ne, je vtipné, že vlastně ty když stoupneš na to vejce, tak ho rozbiješ, ale když na něj stoupne golem, tak se tomu vejce stoupne. Jestli se nám teďka spavne to prase, když jsem tam dal hlínu. Ne, možná jsem tam dal péru. Vypadá to dobře. Ale goleme. Se ukáž. Hol. Jo, vypadá to dobře, akorát že... ten chodník tady mě sere, jak jsem ho udělal špatně. Dobrý, tak mám Vortex Krumpač za 150 od hráče. Jam, jam. To je dobrý. Já se těch prasat bojím. Tohle účinnost, osmičku, ty vole. Já jsem tam dal banány teďka hlínu, tak uvidíme, jestli se to spawne znova. Spawnuje se to pořád? Ne. To byl asi nějaký bug, asi. Tak, tohle by bylo. A tady tento chodník zruším. Jo.
Chceš žít? A já taky. Všichni jsme židi. Ne ty. Normálně, víš, by dnes, normálně banány jsme dneska dělali, jsme dělali zase fajnovo, co pokračovali. Kámo, ty vole, víš, co řekl pan mistr? Kámo, tam normálně děláme, to filcujeme, a on takový, vidíš, tady máš žida, tady máš žida, to, ty židi musíš dát prostě do prdele. Prostě, od teď se prostě židi nezdí. Jo, já už vím, co je Revenger, Venco. Ten Venco nebude Venco. Ta plavající nesmysl, ne? Ne, to je ta čtyřná sračka od Pillagerů. Ble. To je hnusný. Jo, ten buvol, nebo jak se tomu říká. No, Pillagerovský kůň. Jako to nemá s koním nic společného. Ale je to pravda. Kůň? Jo. Mám ještě spavnery na pigliny, king spidery a spidery a ovešku. Já mám na ovečky dvě. Víš co, banáne? Já tady, no. Jak to dokončím? Tak já tady udělám velké políčko a ty spawnery, víš? Jak to no ale ty musíš být u nich, že jo, aby se spawnoval. Vždyť jo, já budu mít vedle nich barák. Ovešky, ovešky. Ale teď je to zvláštní, že u těch endermenů nejsou a ti se spawnují normálně. Tak ty endermeni se budou spavnovat, že? Aha, Pocket Edition týpeček byl zabitý týpečkem. Heh, to je dobrý. Ale tady s ten farmářů sen motička, to je hodně dobrý. Ty zastrané koště. Jsi koště. A to není tebe, šašku. Jsi koště. A ty jsi šašek. Jo, jsem tady koště. A ty jsi buzda. Oh yeah, oh yeah. Co jsi říkal, že jde? Já nejsem, že to je Falko. No, to je možný. Tomu bych to aj věřil. Že? Ale úplně, tomu jsou důkazy úplné. On tak aj vypadá, si představ, že by si ještě nasadil tu ramulku. Jak to, že to tady... Myslím, jak ta voda nefunguje chvíli. Počkej, co? Já klikám levým na truhlu a mně to píše, že za kolik chcete prodat tenhle item. Jo, nechci ho prodat. Co? Kurva? Nechci prodat, nechci prodat. No přece motice bys to prodal. Jseš motika.